to, co nás čeká těch následujících 20 let a hodně se to bude týkat právě toho fenoménu přechodu majetku k ženám, že vlastně nebudou se předávat firmy a klasicky ty majetky v rodinách prostě koncentrovaně jedné osoby, ale dochází k té demokratizaci a typicky firmy se prodávají a vlastně dneska ty typické bohaté rodiny mají výrazně diverzifikovaný majetek. Jo? Jestli to bylo před desítkami let v rámci kapitalismu, že většina majetku byla v té firmě a ta byla koncentrovaná směrem k nějakému jednomu členovi rodiny nebo dvou, kteří to spravovali a tak nějak se postaralo ostatní, tak dneska prostě typicky ty bohaté rodiny mají klasicky diverzifikovaný majetek prostě a rozdělují demokraticky mezi nástupce a členy rodiny. Co je další trend, který to ovlivňuje, jak se ten majetek vlastně dostává potom i více k těm ženám, je samozřejmě i to, že dneska klasicky, když jsme se podívali ať na ty nejbohatší lidi na světě, tak řekně nejbohatší lidi tady, tak je mnohem větší jako rozvodovost. Je typicky, že typický český podnikatel, říkajme mu pan Boháč, má většinou dvě ženy po sobě, protože zároveň je to samozřejmě zakázané zákonem. A má typicky čtyři děti, většinou děti se rodí v poměru na půl chlapci, na půl dívky, takže když pan Boháč zemře, tak po něm zůstávají první žena, část první rodina, druhá rodina. A typicky, když to spočítáme matematicky, tak dvě ženy, dvě dcery, dva synové, to znamená, matematika je jasná, pokud se zachová spravedlivě, ať už je to veme podle dědického práva, tak jak je zakódováno, nebo podle nějaké dědické smlouvy, dohody nebo závěti, tak je zřejmé, že většina majetku nezůstane mužům. Že? Když to řekneme takhle jako čistě matematicky, a protože zároveň většinu nepředává už tu firmu, takže se snaží ten majetek nějak diverzifikovat už za svého života, rozdělit prostě a podobně. Takže to je vlastně ten širší fenomén, který není jenom o tom, že by ženy přicházely k majetku nějak snadno, nebo že by teď masivně z hlediska třeba manažerských schopností nebo podnikatelských vlastně přerostly muže a muži natolik zlenivěli, že by nestačili, ale je to celkem široký fenomén. Já se schválně nekomentuju ten první, ta emancipace žen v podnikání a vlastně v rámci managementu a podobně, protože k tomu bylo hodně řečeno, hodně napsáno. My se zaobíráme jiným fenoménem, když často si to prostě lidé pletou, a to je prostě ten širší socioekonomický fenomén, že ty ženy k tomu majetku přijdou i čistě tímto, jo, to, co jsem popisoval, nejen vlastně vlastním úsilím, že by byly jakoby lepší, pracovitější a schopnější, což samozřejmě se taky posouvá, a to je jeden trend, ale pak je ještě tento širší, prostě ta čistá matematika, ty vývoje, ty společnosti. Takže to je vlastně zasazení toho fenoménu přechodu majetku do rukou žen, do toho širšího kontextu, takže my říkáme, lze očekávat v následujících 20 letech, že bude obrovský přechod majetku směrem do rukou správců, kde se ještě urychlí a samozřejmě ženy v rámci té pasivní správy budou hrát významnou roli.